A houpy, houpy, houpičky, spí. Zavři očka svý. Na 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 na. Na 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 na. Spí děťátko, spí. No jo, ježíši, on je takhle, a on takhle držinkuje, viď, no jo, on držinkuje, no jo, držinkuje, no jo, to víš, že jo, ty rošťáku jeden, ty rošťáku. Nemá náladu. Teď odpočívankuje. Odpočívankuje. Kukuje. Ne, odpočívankuje. A je takovej rozkošňánkovatý, viď? No jo. A ty vlásky, jak má načechlaný. Ještě že nepelichá. Zalitý oči, jestli tomu fakt jako neusínal. Ještě že nepelichá. Spí děvčátko, spí. La la, la la. Zavři očka svý. La la, la la. To bylo už tohle. Co to je na Facebooku? Super.